Vítejte, já jsem Olga z Welcome Fitness a mojí misi je přispět k tomu, aby se lidi cítili vítáni ve svém těle, v životě, ve světě a ve vesmíru. Vítám vás, dneska máme další díl, kdy děláme domácí mouku. Proč? Protože dělání domácí mouky je skvělé tím, že kromě toho, že je to mnohem levnější, než když si ji koupíte hotovou v obchodě, tak máte 100% kontrol nad těmi ingrediencemi a hlavně dosáhnete 100% čerstvosti, to znamená, že ta mouka není oxidovaná, nejsou tam žádné plísně ani nic, co má vliv na tu mouku jako takovou, když se dlouho skladuje. Jediné, co potřebujete, je buď mlýnek na obilí, anebo mixer s vysokým výkonem. Dneska se díváme na tři skvělé druhy, a to je ovesná, pohanková a vlašská. A mouka z vlašských ořechů je moje srdcovka, protože vlašské ořechy mám z domácí bioprodukce, díky mi rodičové. A taky si myslím, že je cenově nejdostupnější obecně, ať už děláte ořechové máslo nebo ořechovou mouku. Přece jenom mandle nebo kešu nejsou tak levné ingredience, jako jsou ty vlašské ořechy. A nutriční látky, které jsou prospěšné pro náš organismus a které jsou obsaženy v těch ořeších, jsou prostě skvělé. Pokud jste neviděli video, mrkněte taky tady, kde děláme domácí mouku a to lněnou a kokosovou a mandlovou. Všechny jsou opravdu skvělé, hodí se hlavně na keto pečivo, to znamená cokoliv, co pečete, nebo in dezerty s vysokým obsahem tuku a tím pádem prospěšné pro náš metabolismus, pro hubnutí a pro to, abyste zůstali dlouho zasycení. Pokud jste neviděli, mrkněte se na video, kde mluvím o tom, jak začít nebo jak implementovat keto stravování nebo nízkosacharidové stravování do svého jídelníčku. A díky, že se díváte, mrkněte na Facebook a na Instagram, protože tam dávám aktuální informace o všech domácích produktech a vítejte na cestě. Začneme moukou z vlašských ořechů. Množství, které potřebujeme, dáme do mixeru, zavřeme a pár vteřin mixujeme. Zkontrolujte, pokud jste spokojení hotovo, pokud ne, oddělte ode dna, aby se nám neudělalo ořechové máslo. Promíchejte nebo protřepte a začínáme druhé kolo mixování. Možná už budete zase spokojeni, pokud ne, zopakujte, oddělte ode dna a promixujeme po třetí. A hotovo. Jako druhá přichází na řadu pohanková mouka. Pohanka neobsahuje tolik tuku jako ořechy a je to suchá surovina, takže to bude rychlovka. Promixujte, zkontrolujte konzistenci. Pokud není dost jemná, tak opět oddělte ode dna. A další kolo. Zkontrolujeme konzistenci a jemnost mouky. Pokud nejste úplně spokojeni, tak zase protřepte anebo oddělte ode dna a dejte tomu ještě další kolo mixování. A takto vypadá hotová pohanková mouka. Jako poslední přicházejí na řadu ovesné vločky. Zase požadované množství dejte do mixéru. Opět si můžete vybrat, jak moc najemnou mouku chcete namixovat nebo namlít. Po pár vteřinách zkontrolujte. Je to podobné jako u pohanky, je to suchá surovina s minimem tuku, takže stačí jen krátký čas. A tady je máme tři absolutně čerstvé domácí mouky. Mouka z vlašských ořechů, pohanková a z ovesných vloček.